Super, takže čau, já jsem Tom. Řeknu vám něco o CSS modulech. Já teda naprosto upřímně, jelikož to bylo takhle narychlo, tak já jsem tu prezentaci dodělal ještě jako ve vlaku, když jsem měl do Brna, takže uvidíme, jestli tam budou nějaký nedostatky nebo ne. Každopádně, když tak po mně něco hoďte, kdyby tam bylo něco špatně nebo tak. Než jako se ponořím do hloubky o tom tématu, tak si myslím, že je potřeba si říct nějaký kontext, v kterém se pohybujeme. A to zejména stylování dokumentů versus stylování aplikací. Vlastně celý web, když začínal, tak začínal jako dokumenty. Že? Začínal jako horda textu, který jste potřeboval nějakým způsobem sformátovat. To znamená, že bych to přirovnal spíš takovým jako Wordu. Ale v dnešní době vlastně už se webové stránky, respektive aplikace, posunuly do takové sféry, kde potřebujete designovat i nějaký komponenty, potřebujete dělat nějaký znovu použitelný prvky a tak dále. Že to bych přirovnal prostě nějakým, řekněme, UI kitům. A to jsou dvě velmi odlišné kategorie. Myslím si, že CSS moduly pomůžou hlavně v té komponentové sféře, ale určitě si nemyslím, že by byly nepoužitelné pro dokumenty. Ještě dál něco o okolí CSS modules. Jelikož se bavíme o těch komponentách a o stavení webových aplikací, tak si myslím, že je důležité zmínit některé zásadní technologie, které poslední dobou hýbou světem. A jednou z těch technologií je 100% Webpack, o kterém už tady padla zmínka, který nám vlastně přinesl nějaký velmi zásadní změny. Jednou z těch zásadních změn, kterou bych vypíchl, je, že vlastně všechny vaše asety, to znamená jak obrázky, tak javascripty, tak prostě styly, všechno, vlastně máte součástí jednoho stromu dependencies. To znamená, že když vy potom buildujete, když máte nějaký kompilační proces, tak vlastně všechno je spolu propojený. A ten build proces má nějaké další možnosti, co s tím vším může dělat. Může to optimalizovat, může to minimalizovat a tak dál. Protože se vlastně díky tomu dependenci stromu zachovávají ty závislosti. Je taky ohromně flexibilní v konfigurování, co přesně potřebujete vyexportovat. To znamená, že pokud děláte nějakou aplikaci, kde je třeba hodně obrázků a spousta z těch obrázků jsou třeba fakt hodně malý fajly a chce se vám ušetřit vlastně requesty na server, tak to tady uděláte úplně jednoduchým, prostě jedním konfiguračním řádkem, který zajistí to, že když máte ten file menší než určitá velikost, tak se vám z něj automaticky udělá Base64 a vy nemusíte vůbec nic řešit. Celý je to automatický. A další věc určitě je velká komunita a hodně pluginů, který už dneska pro Webpack existují. Jeden z těch pluginů právě je CSS Modules. Další technologií, která hejbe dneska světem, je React, podle mě. A co nám přinesl React? React nám přinesl vlastně kompoziční stavění UI, kdy vlastně už samotná vaše celá aplikace je jedna komponenta a to se propaguje až do nějakého posledního malého buttonu, který vám dělá jenom nějaký jeden malý onclick. A další věc, kterou přinesl, je taková hodně kontroverzní, nebo byla, nevím, jak jste na tom vy. Co si myslíte o JSX? Co si myslíte o HTML spojeným s JavaScriptem. Myslíte, že to je dobrá věc? Kdo si myslí, že to je dobrá věc? Wow, velmi málo lidí. Na tohle to vždycky já dávám jeden argument, nebo respektive takový krásný quote, a to je vlastně od Pete Hunta, který pracuje na Reactu, který vlastně řekl, že strašně dlouho jsme se zaměřovali na to, jak rozlišit jednotlivé technologie, které používáme, nebo respektive jak je rozdělit. Kam dát vlastně jako styly, kam dát prostě javascripty a tak dál. Ale to vás v reálném světě vlastně vůbec nezajímá. V reálném světě vás zajímají developeři a lidi, kteří na tom pracují. A když na něčem pracujete, tak vy potřebujete vědět kontext, na čem pracujete. A potřebujete všechny ty věci, které ovlivňují tu danou komponentu, na který pracujete, aby byla co nejvíc jako na jednom místě. Což přesně se snaží řešit React, který vám vlastně spojil styly s HTML a s javascriptem. No a co na to CSS-ko? Když bych pominul všechny krásné preprocesory a tak dál, tak vlastně samotný CSS-ko se vlastně od svého základu moc nezměnil. Pořád jsou to nějaký jednoduchý selektory, pokud si chci něco přidat, tak už se musím dívat spíš mimo základní CSS specifikaci. Kvůli tomu, že je takhle pozadu, tak se velmi těžko dělá nějaká pokročilejší minifikace nebo optimalizace toho kódu. Dám příklad. Existují pluginy, které vám dokážou proklikat celou webovou stránku a pak vám jakože vyplivnou, jakože, co se tam používá a co ne. No, já teda nevím, ale já bych si fakt jako netroufal třeba tohleto pustit někam do produkce, protože
jelikož CSS má svoje všechny selektory globální. To znamená, že pokud by ten algoritmus špatně vyhodnotil, že tam je nějaký styl, který se tam nepoužívá a pak mi ho smazal, tak by to mohl být velký problém pro mě. A právě kvůli tomu, že to CSS je takhle pozadu a že není spojený přímo s tím kódem, který interpretuje to HTML, tak já si nemůžu být jistý, jestli fakt to někdo používá nebo ne. To souvisí s global statem. Je to úplně všude. Vlastně ve spousta příručkách různých programovacích jazyků jste všude učení, abyste nepoužili global state. Vyhněte si global state, je to strašný evil prostě. Ale CSS, to tam je dodnes prostě. Ještě dodneska jsou tam global statey. Tak byly tady nějaké pokusy o to tam napravit, nějaké metodiky, podle kterých byste mohli používat CSS, jako například OO, CSS nebo BEM a tak dále, který se snaží tenhle problém řešit. Myslím si, že pokud to někdo používá, tak asi potvrdí, že to vlastně jakoby řeší ten problém, ale není to úplně pohodlný na používání, protože pořád na ten problém musíte myslet a pokud se spletete, tak to bude špatně prostě. A další věc, co je na CSS takový specifický, je, že pokud máte dva selektory, které mají stejnou specificitu, tak se použije vždycky ten poslední nahrnej, že? Což může být někdy problém, pokud asynchronně nahráváte třeba styly, pokud máte třeba 10 různých style sheetů, pokud máte tak velkou aplikaci, že optimalizujete style sheety na více částí a některé části loadujete asynchronně, tak by se s tímhle mohl mít problém. Byla tu nějaká iniciativa s tímhletím vším něco dělat, ještě před CSS modulama, a to byla vlastně snaha, jak teda vlastně ty CSSka dostat do toho JavaScriptu. Je to nějaká jednoduchá ukázka vlastně, kde jediná změna, která vlastně nastala, je, že prostě vzali se ty styly, hodili se do JavaScriptu, že to zahrnuje jenom prostě změnu nějakých pár znaků, a pak vlastně v rámci Reactu rovnou to hodit jako inline style přímo tomu danému elementu. S tím ale vyvstávají nějaké určité otázky. Jak byste chtěli řešit animace? Jak budete řešit hover efekty a pseudo elementy? A jak chcete řešit media queries v tomto daném případě? Je tu takový skvělý projekt, který se snažil zagregovat různé knihovny, které to řeší tímhletím způsobem, kde máte takovou krásnou tabulku a vidíte tam různé jejich featurey a nefeatury. Doporučuji se na to určitě podívat, abyste zjistili aspoň nějaký základ o tom, jak se vlastně ty lidi ten problém snaží řešit. Já se ale přesunu dál CSS modulům, protože si myslím, že CSS moduly jsou jedno z těch řešení, který se ten problém stylů u komponent snaží řešit nejlépe. A to proto, že vám vlastně z vašich style sheetů udělá dependenci. To znamená, že vy, když někde ten daný styl používáte, tak si ho musíte explicitně narequireovat. Což znamená, že ten váš kód potom v runtimeu, a nejen v runtimeu, už při buildu, vlastně ví, že ten daný style sheet se používá. Další taková krásná změna je, že vlastně nenutí vás to přesunout přímo psaním toho CSSka k těm JS fileům, do těch JS fileů, ale stále si můžete zachovat vlastně separátní file s CSSkem, což vám umožňuje prostě nechat si svůj stávající editor, nic neměnit, linting vám funguje stále, jako vám fungoval, pokud vám funguje. Kolik lidí z vás používá linting na styly? Jeden tam nezáru. Dobrý, tak pohodě. No a jak to funguje? Já si myslím, že jako powerful věci bývají většinou strašně jednoduchý. A to, jak fungují CSS moduly, je úplně naprosto primitivní. Je to úplně jednoduchý prostě search and replace ve style sheetech. A to je všechno. Vlastně ten princip, jak jim to funguje, je, že vy, když si nadefinujete takhle krásně ty styly, tak jako to děláte doposud, tak vlastně v tom build procesu vám se ty styly převedou na nějaký unikátní identifikátor. To vás nemusí zajímat. To je prostě nějaký napříč celou aplikací unikátní identifikátor, který vám řeší přesně problém globálního stateu, aby se vám nepřepisovaly selektory mezi sebou. A vlastně potom na té call site, na tom místě, kde ty styly vlastně používáte, dostanete do JavaScriptu jenom takovýhle jednoduchý mapping, který vám říká, že ta vaše klása, kterou jste si tady nadefinovali, má jenom jiný unikátní identifikátor. A vy, když ho potom používáte v těch klásách, tak se vám to jenom převede samo automaticky. Nic neřešíte. Je to hotový.
Co je k tomu potřeba udělat? Pokud máte dneska stack na Webpacku, tak nejjednodušší věc, co můžete udělat, je, že zapnete jeden jednoduchý vlastně option do CSS loaderu a tím je to hotový. Pokud začínáte, tak tím je to hotový. Pokud nezačínáte a máte nějaký stávající styly, tak bych doporučoval, nemusíte přecházet najednou, ale přecházel bych postupně a přecházel bych tak, jak bych postupně refaktoroval určitý části aplikace. Určitě vám může fungovat dohromady klasický styly a dohromady s CSS modulama. Budete tam mít trošičku dodatečný overhead nad tím, že se vám jakoby budou ty starý styly přepisovat přes ty CSS moduly, ale jsou tam jistý prostředky, jak se tomu vyhnout. Tady je krásná ukázka, jak to funguje v praxi. Když budete se dívat, že jo, do DevTools a budete se chtít koukat na ty class namey, tak by bylo docela nepříjemný, kdybyste jako v developmentu tam měli nějaký hashe, že jo, a ty byste jako nevěděli, jako co to je, že jo. Tady je ta krásná věc, že díky tomu, že to celý builduje ten webpack, který zná názvy vašich souborů, zná vlastně ty klasy a tak dál, tak vám může vygenerovat takhle krásný jako identifikátor, kde vy vlastně víte přesně, jaký je to file, jaká je to komponenta v tom případě a jaký je to selektor. A tím pádem máte, když se podíváte na strom, vlastně svý potom strom domu vaší aplikace, tak vidíte krásně, jaký komponenty tam jsou a jaký přesně styly používají. No a takhle to pak vypadá v produkci, když potřebujete už to dostat mezi lidi a nechcete, aby někdo něco viděl. Zkrátka se to nahradí za nějaký hashe. Jsou tam nějaké další funkce v CSS modulech, který já osobně nepovažuji za nejdůležitější, protože pro mě je opravdu nejdůležitější vyřešení globálního stateu. Ale máte možnost se vrátit zpátky do toho globálu, když třeba používáte nějakou library, která potřebuje nastylovat určitý klasy, tak se můžete z toho lokálního stavu dostat do globálního, takže jenom použijete tenhle jednoduchý identifikátor. A potom stylování pomocí kompozic. Vlastně autor CSS Modules se snažil zamyslet nad tím, když už teda krásně inkludujeme ty styly jako modul, tak proč bychom měli do jednoho... Se ukážu. Proč bychom vlastně tady, proč tady nutně musíme mít jenom jednu klásu? Proč tady třeba nejsou tři takhle místo toho foo, aby se mi tam pak doplnili tři klásy? A jde to, není to vůbec problém. A to je přesně to, co vám udělá Compose. Compose vám umožňuje vlastně ve style sheetu definovat dependence class na sobě. To znamená, že pokud mám nějakou klásu, kde chci vzít základ nějakého jiného stylu a chci ho jenom trošku poupravit, tak vlastně nadefinuju si selektor, dám tam composes, dám tam ten base selektor a jenom změním jednu hodnotu. A potom vlastně v kódu používám tu druhou klasu. No, to je za mě všechno. Určitě vám doporučuji se podívat na tyhle odkazy, protože je tam hodně zajímavých informací, je tam strašně moc o historii toho, jak se vyvíjely CSS moduly, jaký jsou další alternativní řešení a možná i nějaký nástřel, co by se s těma CSS modulama dalo dělat do budoucna a jaký bude další progres. Takže to je za mě. Díky.